Já jsem vlastně ukázali jak tanečníci, tak i muzikanti, ale my jsme tak ještě přemýšleli nad tím, jestli jste si někdy všimli, jaká bývá rivalita v těch souborech, když tam jsou zároveň tanečníci, muzikanti, nejde boží, když třeba někdo z tanečníků ještě hraje na nějaký nástroj, nebo nějaký muzikant, co hledbá, třeba že umí tancovat lepší jak ty tanečníci. Tak teďka se zkusme podívat, jestli by to mohlo fungovat, kdyby se to vyměnili. Co vy, muzikanti, ale my, tanečníci! Co vy, tanečníci, ale my, muzikanti! Tož víš co? Tož mě teda zahraj. Tož dobře, ale ty mě ale zaspívej a zatancuj. Tož dobře. Thank you.
to já. Já chodím do školy. Víťa, lepu podnecky, naučí se německy. Hudy, hudy, Vašku, hudy, kam si poděl halenu? Na pastvicku jsem ju ztratil, když jsem pásal malenu. Dajňa, tatičku, dajňa, do školy posílajňa, cestička samé kvíti, musím do školy. Jak to v té škole chodí? Hurá! Měla víc! A první si dáme počty. Kolik je jedna a jedna? 111. Špatně. 11. Špatně. Špatně. Jedna a jedna. Je naště rád medla. Tak to by vám šlo a teď si dáme. Abecedu. Abeceda skáče, jedla by koláče, koláče nemáme a chleba nedáme. Abecede, kočka, přede, kocur, mota, pes, počítá, kolik nití do desíti. Tak to by vám šlo a teď si dáme hádanky. Který dar má na konci jména abecedu? Tak doskota. Špatně. Tak. Špatně. Kos. Špatně. No přece vrabec. A, B, C. A kolik udělá vrabec kroků za 100 roku? Žádné kroky, samé skoky.